Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Úsměvný příběh o napravení rodinného tyrana. Kriminálku, v níž se podezřelý pokouší vypátrat vraha na vlastní pěst. Nebo poetický film o kráse a bolesti života. Poslední Mohikán. Smrt si vybírá. Nebo Slnko v Sieti. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.